mistrovství Evropy v silovém trojboji v Plzni a vedle mě sedí vicemistr Evropy v kategorii dorostu do 93 kg Viktor Hubáček. Tak Viktore, ve tvé tváři na vyhlášení nebyla cítit spokojenost. Je tomu tak? Je tomu tak. Předpokládal jsem, že si zapíšu víc a bohužel se tak nestalo. Tak kolik jsi zapsal a o kolik jsi chtěl být lepší? Na dřepu jsem si zapsal 202,5 kg a počítal jsem nějak z 212-215. Na benchpressu vlastně při prvním pokusu mi ujeli nohy, takže mě pak začaly křečovat záda a počítal jsem ze 165, přičemž jsem dal jenom 155 a na mrtvém tahu jsem chtěl kolem 277,5 a mám zapsaných jen 262,5 kg. Do benchpressu, jak jsi říkal, ti trošku zlobila, ne, říkám technika, ale možná i ta lavička, která tam byla s tím rouk kobercem, tak na čem ty trénuješ, na čem ty jsi zvyklý, že ti to třeba na tréninku nedělá a tady ti to takhle kouzlo? Tak my trénujeme v padera gymu na lavičce no name nějaký a je tam normální podlaha, takže to neklouže, takže na to jsem zvyklý, že to neklouže. A asi víc bych tomu nedodal. No name znamená, že aspoň má teda soutěžní rozměry. Předpokládám, že tě nepřekvapilo třeba to dnes tady v Plzni. Samozřejmě ta lavička je tady trošku tvrdší, ale to mi nějak nedělalo problém. Mě spíš dělal problém, že tam nebyl hadřík před pódiem, takže jsem si nemohl otřít nohy a klouzalo to. Ty jsi třetí mrtvý tah riskoval, nebo zvyšoval si o 10 kg, tak aby si zvítězil v kategorii. Co tam tě zradilo? Vůbec nevím, asi únava z toho celého dne, takže vůbec nevím. Může být, každopádně ty jsi na první mezinárodní soutěži, která je frekvencí mnohem rychlejší, tak jak z toho jsi to pocitoval? Myslíš si, že to byl zásadní problém pro tebe? Jestli mi rozumíš, ty disciplíny jsou mnohem rychleji. My jsme na to trénovali 8 týdnů před závody, jsme měli normálně v úterý SBD dny, takže jsem asi zvyklý byl, takže jako myslím, že tohle nebyl problém úplně. Mluvíš v množném čísle, tak kdo ti pomáhá s tréninkem? Pomáhá mi David Lacina, který má vlastně s Honzou Bolechem LBS systém značku a teď trénují v Česku. Každopádně na prvních mezinárodních závodech to aspoň zacinkalo nějakou medailí, ale předpokládám, nebo už si naznačoval, že tato soutěž není vrcholem této sezóny, tak kde na dalších mezinárodních závodech tě letos uvidíme, nebo můžeme vidět? Rád bych letěl do Kazachstánu na mistrovství světa v benchpressu, potom tedy do Istanbulu na mistrovství světa v klasickém raw trojboji, pak na nějakých malých českých závodech a na konci bych to chtěl zakončit mistrovství Evropou. V Polsku. V Polsku, v klasickém raw silovém trojboji. Vrchol by teda byl na té Evropě, máš stanoven v hlavě s trenérem cíl total, který by si chtěl dosáhnout na této soutěži, když se ti to teda podle tvých slov dnes v Plzni nepovedl tak, jak by si představoval? Total asi nemám, nechávám to volně běžet, nechci tady nic říkat a pak to nedržet, takže asi tak. Jak často ty třeba trénuješ, jakou máš frekvenci? Trénuji 4x týdně. V té padeře? V padera gymu, ano. Chceš někomu poděkovat? Chtěl bych poděkovat Martinovi Hladíkovi, Martině Malzové, že se mnou trénují a samozřejmě mému trenérovi Davidovi Lacinovi a rodiče za podporu. Martin Hladík a Martina Malzová jsou tví oddíloví kolegové, za který oddíl tedy závodíš? Závodím za Sporting APIS Praha. Dobře, tak já ti, Viktore, děkuju za rozhovor, blahopřeju ti k tomu stříbru i k tomu výkonu a budu držet palce na dalších mezinárodních závodech, kde to bude určitě lepší, než by si představoval dnes. Díky.